Tak, jak už bylo řečeno, já tady se budu věnovat té nepříjemné situaci, co dělat vlastně, když už k nějakému takovému úniku dat dojde, ať už teda se bavíme o tom, že dojde k nějakému útoku zvenčí nebo skutečně nějakou chybou, co se týče třeba zaměstnanců nebo toho, že někde prostě jsme nechali data ležet tam, kde jsme neměli, tak co potom dělat, jak se zachovat, jak vlastně zajistit, aby ten dopad byl co nejmenší, co jsou ty kroky, které v tom případě bychom měli učinit. Tak, když dojde k takovému úniku dat, tak o čem my se tady budeme bavit, tak zejména se jedná o únik osobních údajů, protože to je taková oblast, která nás všechny dlouhodobě trápí. Samozřejmě všichni znáte zkratku GDPR. Ačkoliv to GDPR není úplná jako novinka pro náš právní systém, co se týče ochrany dat, ochrany osobních údajů, tak přece jenom od té doby, co máme GDPR, tak se to stalo takovým strašákem, takovým buzzwordem a je to určitě něco, s čím jsme se všichni setkali a musíme to řešit, pokud do nějaké míry zpracováváme osobní údaje, zpracováme data našich klientů, spolupracovníků, zákazníků a podobně, takže v takovém případě se nám to nevyhne. Já jenom pro úplnost doplním, že co se týče toho úniku dat, ono i v případě, že nám neuniknou osobní údaje, tak i v případě, že se jedná třeba o nějaké důvěrné informace, o nějaké informace, které máme pod NDAčkem, o nějaké obchodní tajemství nebo něco, tak tam můžeme se dostat do situace, která je problematická, kterou budeme muset řešit i po té právní stránce, ale to není teda obsahem tady té přednášky. Teď se budeme zabývat těmi osobními údajemi. Čili, co se nám stalo? Stal se nám nějaký útok na počítače, notebooky, servery, kde máme data uchovávána, zpracována, ztratili jsme dokumenty, někde se válely, někdo je odnesl, nějaká fleška se ztratila, něco podobného. V takovém případě se dostáváme do situace, kdy musíme hlásit tady ten případ vlastně Úřadu pro ochranu osobních údajů. Tak, těch případů, co se může stát, je samozřejmě spousta. Může to být i v případě, kdy spolupracujeme s nějakým, když používáme třeba nějakou platformu, která pro nás poskytuje nějaké služby, která zpracovává ty údaje, tak i v takovém případě se vlastně dostáváme do situace, kdy vlastně musíme tu situaci řešit, kdy musíme komunikovat s tím úřadem, kdy musíme případně informovat i ty subjekty údajů, ty osoby, jejichž údaje byly odcizeny. Těch situací vlastně, co vlastně se může stát, co vlastně se dotýká té ochrany osobních údajů, která je do nějaké míry prolomena, tak máme více. Jednak je to porušení důvěrnosti. Jako porušení důvěrnosti označujeme, pokud dojde k nějakému neoprávněnému nebo náhodnému zveřejnění nebo zpřístupnění osobních údajů. Říkám, pokud nějaká třeba databáze unikne na internet, někdo nám ukradne takzvaně ta naše data, tak tam se bavíme o porušení důvěrnosti, kdy skutečně ty údaje jsou zpřístupněny nějakému tedy hackerovi, nějakému kyberkriminálníkovi a podobně, tak v takovém případě se bavíme o porušení důvěrnosti. Pak máme porušení integrity. To je situace, kdy dojde k nějakému neoprávněnému nebo náhodnému pozměnění osobních údajů. Často takhle může to být třeba útokem zvenčí, dojde k porušení integrity. A pak máme porušení dostupnosti. To je v případě, že dojde k nějaké náhodné, případně neoprávněné ztrátě přístupu k osobním údajům nebo jejich zničení. Tady to porušení dostupnosti bývá takové nejméně uchopitelné. Může to být třeba situace, kdy jsou osobní údaje smazány, buď to náhodně, nebo nějakou neoprávněnou osobou, nebo došlo třeba ke ztrátě šifrovacího klíče, pokud jsme měli ta data zašifrovaná a pokud v takovém případě nejsme schopni tady ten přístup obnovit. Tak, co v takovém případě v první řadě udělat?
Tak prvním krokem samozřejmě ideálně nějak nepanikařit a získat co největší množství informací, co jsme schopni v takovém případě mít. To znamená zjistit informace, kdy k takovému incidentu došlo, kdy jsme to zjistili, všechno si to zapisovat, udělat si dokument, který budeme potom používat jakožto hlášení o tom incidentu, které budeme samozřejmě potom muset poskytnout tomu úřadu, pokud se nedostaneme do nějaké výjimečné situace, kdy to potřeba nebude. Tak, to znamená, napíšu si tam, kdy k tomu došlo, kdy jsem to zjistila, protože to, kdy jsem to zjistila, je důležitý okamžik pro to, dokdy musím provést to hlášení tomu úřadu. Tak, je to 72 hodin, já to ještě zmíním za moment, aby jsme věděli, co kam přesně nahlašovat, jakou formou. Každopádně zjišťuju ty informace. Je to jednorázový útok nebo je to trvající útok? Jestli to stále probíhá, jestli jsem schopná to nějak zabezpečit, ukončit, jestli to byla jednorázová záležitost, například třeba nějaká ta ztráta flešky nebo ztráta notebooku a podobně, něco takového. Co přesně se stalo, jestli to byl nějaký útok, jestli to bylo nějakým pochybením, nějakým zapomenutím, někde zůstaly nějaké dokumenty, všechno tohle to tam popisuju. Pak, co je velice důležité, tak jakých osobních údajů se tady ten útok dotýká a kolika osob vlastně se dotkne. To znamená, tady se posuzuje ta závažnost. Jaké osobní údaje to jsou? Když se bavíme o těch osobních údajích, může to být prakticky cokoliv, co nám vede k identifikaci osoby. To znamená od jména, příjmení, adresy, přes rodné číslo, přes IP adresy, k sexuální orientaci, ke zdravotnímu stavu a podobně. Všechny tady ty údaje označujeme jako osobní údaje s různou citlivostí. Pokud takovéhle údaje zhromažďujeme, pokud třeba jich ještě ke všemu unikne jako několik těch kategorií, které snadněji vedou potom k identifikaci těch osob, tak tím je ten únik vlastně závažnější. Co v takovém případě těm lidem, jejichž osobní údaje unikly, co jim hrozí? Jestli pokud někdo získá ty osobní údaje, jestli lidem hrozí finanční škoda, jestli je to nějaká ztráta na majetku, jestli to může dovést třeba k krádeži identity, jestli na základě toho může někdo zjistit třeba, jestli lidé jsou na dovolené, nebo jestli mají nějaké zdravotní potíže, nebo jestli může dojít k ohrožení pověsti. Všechno tohle to jsou velice důležité informace. A já musím vlastně vědět, už když s těmi osobními údaji pracuji, co vlastně v daném případě hrozí, pokud k takovému úniku dojde. Zároveň tady v té první fázi začněte připravovat dokumentaci. To znamená, připravte si veškeré dokumenty, které máte, co se týče ochrany osobních údajů. Jednak, jestli máte nějaké zpracovatelské smlouvy, to znamená smlouvy s dalším subjektem, který zpracoval osobní údaje, které vy sbíráte, jestli máte právě nějaký takový vztah třeba s nějakou platformou, tak potom zajistit ty zpracovatelské smlouvy, které s nimi máte uzavřené. Zajistit, že budete mít k dispozici veškeré interní předpisy, které máte, co se týče ochrany osobních údajů. Ať už to jsou nějaké směrnice, ať už to jsou nějaké právě desatera nebo nějaké informační materiály, co vlastně máte, co se týče interního fungování. Jestli jste absolvovali nějaká školení, jestli zajišťujete pravidelné školení, co se týče ochrany osobních údajů. Všechny tyhle ty informace se velice hodit, se hodí mít. Tak, cokoliv vlastně, co se týká toho incidentu, tak si zhromažďuju, dělám si dokument o tom, jak vlastně to probíhá, abych potom to mohla použít, co se týče toho hlášení. Tak, co se týče těch osobních údajů, které nám vlastně unikají v takový případ, tak čím jsou ty údaje citlivější, tím větší riziko újmy bude těm dotčeným lidem hrozit a tím v celkovém případě ten incident samozřejmě závažnější. Když si vezmete zveřejnění jména a adresy fyzické osoby,
když se pohybujeme v běžných okolnostech, tak tam pravděpodobně nějaká velká újma nebude hrozit. Často jsou to údaje, které jsou i dostupné veřejně. Nicméně pokud jsou to nějaké speciální případy, pokud třeba se skutečný rodič dozví jméno, adresu adoptivního rodiče, tak tam ty důsledky můžou být velice závažné. Pokud je to nějaké porušení týkající se třeba zdravotních údajů, finančních údajů, nějaké údaje kreditní karty, může to sloužit ke krádeži totožnosti, může to sloužit k nějakým dalším nežádoucím aktivitám. I takové věci, jako třeba když máte seznam zákazníků, kteří vlastně s vámi nějak spolupracují, seznam klientů, kteří vám třeba poskytnou informace o tom, že nebudou k dispozici, tak i tady ta informace může být velice závažná, co se týče třeba toho, že nebudou doma, nebudou ve své provozovně a může to někdo využít, co se týče třeba krádeže. Takže všechny tyhle ty informace je potřeba vzít v potaz. Tak, nicméně, aby jsme nebyli úplně negativní, existují nějaké případy, které potřeba ohlašovat není. A to jsou zejména případy, u nich je nepravděpodobné, že by takové porušení mělo za následek riziko pro dotčené osoby. To je, buď to jsou to takové, řekněme, zdá se nám to jako drobnosti, například momentální nemožnost dohledat nějaký dokument. To znamená, máme nějaký dokument, který v tuhle chvíli můžeme najít, ale víme, že někde bude. Pravděpodobně se jedná o to, že ho někde někdo založil, třeba nesprávně, ale nejedná se pravděpodobně o útok, o únik údajů. To nemusíme ohlašovat. Co nemusíme také ohlašovat, tak je ztráta zařízení, které je bezpečně šifrované, kde jsou ta data v takové podobě, že se k ním nikdo nedostane. To znamená, pokud uděláme všechny ty potřebné kroky, které bychom standardně měli, aby ta data byla v takové formě, že nehrozí vlastně jejich zneužití, jak o tom mluvili kolegové přede mnou, tak v takovém případě nemusíme, když dojde ke ztrátě takového zařízení, ohlašovat, že došlo teda k úniku, protože není možné, aby někdo ta data z toho získal a zneužil je. Pokud by se tady ta situace změnila takovým způsobem, že je schopen ten útočník ten algoritmus rozšifrovat, tak v takovém případě samozřejmě už zase ohlašovat musíme. Tak, komu budeme takový incident ohlašovat? V České republice je ústředním dozorovým orgánem Úřad pro ochranu osobních údajů. Tady ten úřad nám sídlí v Praze a řeší vlastně veškeré aspekty, co se týče ochrany osobních údajů. Takže i co se týče ohlášení úniku osobních údajů, tak vždycky se obracet tady na ten úřad, pokud se vás netýká nějaká speciální pravidla, co se týče třeba kybernetické bezpečnosti. Tak, samozřejmě existuje nějaký papírový formulář, ale standardně se používá formulář, který je dostupný právě na stránkách úřadu pro ohlášení porušení zabezpečení osobních údajů. Ten se potom zasílá buď to na e-mail nebo do datové schránky úřadu. Pokud byste čistě náhodou byli v pozici zpracovatele, to znamená subjektu, který zpracová údaje pro někoho jiného, pro správce, tak v takovém případě ten únik ohlašujete příslušnému správci také. Tak, připravte si dokumentaci, já už jsem to tady v krátkosti zmiňovala, připravte si veškeré interní dokumenty, záznamy o školeních, které jste absolvovali, ty zpracovatelské smlouvy, pokud třeba používáte nějakou platformu pro e-shop, něco podobného, tak v takovém případě určitě tam budete mít k dispozici i dokumenty, co se týče zpracování osobních údajů ze strany toho zpracovatele. Tak, dokdy je to ohlášení potřeba učinit a jakým způsobem se tak dělá? Už jsme si řekli, že je potřeba to ohlásit tomu úřadu pro ochranu osobních údajů a vždycky do 72 hodin od doby, kdy jste se vlastně o takovém úniku dozvěděli. To znamená, není to od okamžiku, kdy k tomu úniku došlo, to by bylo fakticky nemožné v některých případech, ale od okamžiku, kdy jste se o něm dozvěděli.
To znamená, od toho okamžiku máte potom 70-72 hodin. Kdyby náhodou došlo k situaci, že jste se o tom dozvěděli a nestihli jste oznámit v té lhůtě těch 72 hodin, neznamená to, že byste to ohlašovat už neměli. Rozhodně, pokud k takovému úniku dojde, neuvažujte o tom, že byste to neohlašovali nebo že se na to nepřijde něco podobného, protože v dnešní době ten únik dat je velice zajímavé téma. Je to věc, které se chytnou média, která se prostě propere, co to všude půjde. A v případě, že byste neohlásili ten únik, tak vlastně ty důsledky pro vás mohou být horší. Tak, tady máme potom nějaké ještě příklady. Já to asi v tuhle chvíli přeskočím. Potom prezentaci samozřejmě budete mít k dispozici, takže to se můžete podívat. Pojďme se podívat na to, co je obsahem toho ohlášení. Takhle jasně vypadá to ohlášení porušení zabezpečení osobních údajů podle GDPR, které najdete na stránkách úřadu. A vyplňujete tady takový formulář, kde vlastně se vás ptají přesně na to, co jsme si říkali na začátku, kdy shromažďujete ty veškeré informace, které můžete. To ohlášení vždycky musí obsahovat, co se vlastně stalo, k jakému úniku došlo, o jaké údaje se jedná, jaké je tam riziko, kolik osob je dotčených, v jakých kategoriích. Pokud máte pověřence pro ochranu osobních údajů, tak v takovém případě bude tady ta osoba komunikovat s tím úřadem, bude zajišťovat veškerou tady tu administrativu okolo. Pokud nemáte, někdo samozřejmě z vedení. Je tam nějaký popis důsledku porušení a je tam také to, co jste vlastně provedli pro to, aby ta situace se nezhoršovala, nebo abyste zamezili dalšímu úniku, případně abyste zmírnili dopady tady toho úniku ochrany osobních údajů. Tak, v případě, že byste neměli nějaké informace, které je potřeba vyplnit tady do toho formuláře, v ten okamžik, kdy to vyplňujete, tak je možné ty informace potom dodat. Samozřejmě je dobré tam uvést co nejvíc informací, co všechno můžete, ale pokud něco zatím nevíte nebo nejste schopni to dodat, tak je možné ten formulář vyplnit znova. Tady vidíte, že je tam vlastně i doplnění ohlášení, takže doplníte to, co vlastně už máte k dispozici za informace. Tak, co potom dál? Jakmile vy odevzdáte tady to ohlášení, tak dál monitorujte situaci, co se dál děje, jestli vlastně nedochází k nějakému dalšímu úniku dat. Pokud dojde k nějakým změnám, ty nahlaste zase tomu úřadu, dokumentujte průběh toho incidentu nadále. Úřad pro ochranu osobních údajů je možné, že vám třeba poskytne nějaké rady, informace, jak vlastně postupovat, jak zamezit nějakým dalším negativním účinkům tady té situace, případně vám poradí, co byste měli dělat dál, takže aktivně s ním rozhodně komunikujte. Tak, v mnoha případech, ve většině případů, řekla bych, je potřeba tady ten únik také třeba oznámit těm subjektům údajů, to znamená těm osobám, jež osobní údaje unikly. Jsou zase nějaké případy, kdy to potřeba není. To je v případě, že jsme zavedli ta technická organizační ochranná opatření, to znamená, k těm datům se reálně nikdo nedostane, jsou nesrozumitelná pro tu osobu, která ta data získala. Pokud jsou tam nějaká následná opatření, která způsobí, že ta rizika pro ty subjekty osobních údajů jsou minimální, to znamená, lze ta data nějakým způsobem zašifrovat například zpětně. Pokud by to vyžadovalo nějaké nepřiměřené úsilí, třeba těch subjektů by byly jako obrovská čísla, tak v takovém případě je možné tady to udělat formou takzvaného veřejného oznámení nebo podobného opatření, například to zveřejníte na svých webových stránkách, někde v tisku a podobně. Tak, já vidím, že se čas chýlí ke konci. Přesně tak. Děkuji, že to vnímáte. Máte asi 3 minutky. Tak, já už to tady budu uzavírat. Takže
Takže co se týče ochrany osobních údajů, vždycky se obrátit na ten úřad, nikdy to vlastně nenechávat takzvaně vyhnít, doufat, že se nic nestane. Vždycky můžu tu informaci tomu úřadu vzít zpět, to znamená, když třeba zjistím, že fleška se našla, počítač se našel nebo něco, informuji úřad, řeknu, že k úniku nedošlo, je to v pohodě. V případě, že by byla situace, že mám povinnost oznamovat i vůči jiným orgánům, to znamená, že jsem povinnou osobou podle zákona o kybernetické bezpečnosti, tak potom oznamuji podobně i Národnímu úřadu pro kybernetickou bezpečnost. Nicméně myslím si, že tady v tom případě prakticky asi nikdo tady v té kategorii nebude. Tady jenom ještě zmíním, že máme takový diagram, jo, máme takový diagram, podle kterého je možné udělat to základní posouzení, jestli oznamovat, neoznamovat, co je potřeba udělat, takže na to se můžete následně zase podívat. Tak jo, za mě je to takhle všechno. Moc díky za pozornost a doufám, že se vám úniky dat vyhnou. Lucie, my taky moc děkujeme za zajímavou přednášku. Mě během ní napadla ještě jedna věc, taková jako z praxe, když třeba uniknou data z účetnictví. Jo. Koho informovat ještě třeba jakoby vlastně v rámci takovéto věci? Bude záležet zase na tom, o jaká data se jedná. Pokud tam budou nějaké osobní údaje, tak určitě se zase obrátit na úřad. A v případě, že by tam byla nějaká rizika, jak jsme teď říkali, tak úřad vám potom s tím pomůže. A co se týče jinak dat z účetnictví, takhle, no, na ten úřad se obrátit, on když tak vám pomůže, co s tím dál. Jo, já ten dotaz asi mířil spíš k tomu, jestli jak moc třeba informovat finanční úřad, že třeba budu mít problémy s dodáním daňového přiznání nebo něco, protože prostě třeba teď, Jo, jo, takhle, další pokud aktéry, by, jak informovat. rozumím, pokud by došlo k tomu, že na základě toho je nějaký problém, bude nějaké zdržení nebo něco, tak určitě zase předem informovat, protože to je vždycky lepší, když ten úřad to ví předem, že k něčemu takovému dojde, i potom příslušné následky jsou, řekněme, mírnější. A ještě taková asi poslední, která se toho týká, jak vlastně takovouhle informaci komunikovat směrem do firmy, jestli poradíte. Jako říct to zaměstnancům, neříkat to zaměstnancům, jak byste navrhovala postup? Jo, co se týče interně, takhle, pokud něčemu takovému dojde, tak nedá se moc předpokládat, že to utajím. To znamená, lepší varianta je vždycky informovat o tom, říct to i zaměstnancům a zároveň podniknout zase patřičné kroky k tomu, aby už k takové situaci nedošlo. Takže určitě bude lepší to komunikovat a zároveň to spojit s nějakým buď to auditem nebo s nějakým zase školením, jak tady tomu předejít, čemu se vyhnout, na co si dávat pozor. Takže určitě tady v těch oblastech vždycky je lepší mít víc informací než míň. Výborně. Ještě asi poslední rychlá, kolik, jestli tušíte, ke kolika útokům nebo únikům dat za rok dochází a jestli úřad vlastně uděluje za to nějaké pokuty a v jaké výši případně, jestli můžu poprosit rychlou odpověď. Takhle, k těm nahlášeným útokům, těch bývá okolo několika set, bylo nějaké 3-4 stovky za loňský rok. Samozřejmě dá se předpokládat, že v reálu jich ještě mnohem víc. Co se týče těch pokut, tak ono záleží na tom vlastně, jestli ten subjekt udělal to, co mohl, aby zabránil takovému útoku. V takovém případě vlastně tam ten úřad ty pokuty neuděluje. Pokud naopak jako to zanedbal, nestaral se o tu ochranu, tak tam ty pokuty jako uděleny mohou být. Skutečně i jenom za únik dat, to se týče i nějakých útoků zvenčí, tak ty pokuty uděleny už byly. V České republice se to pohybuje v řádu milionů korun v nižších jednotkách, ty nejvyšší čísla. Nicméně v Evropské unii se pohybujeme už v milionech euro, takže tam už to je samozřejmě citelné. Závisí to vždycky na tom, jaké údaje, v jaké závažnosti, co bylo provedeno,
pro tu ochranu a jaké následné kroky byly podniknuty, aby k tomu nedocházelo už opakovaně.